Ještě jednou dobré odpoledne. Některým z vás nejspíš něco řekne jméno Bill Hybels. Je to můj americký kolega. Rád tady o těch lidech, kteří v Americe vedou církve, které mají 20 tisíc a víc členů, mluvím jako o svých kolezích. Ale je to tak ve skutečnosti. Já jsem pastor tady v Hradci Králové, v Mozaice, a Bill Hybels je pastorem ve Willow Creek v USA. A právě Bill Hybels byl nedávno na návštěvě v České republice a několik lidí od nás z Mozaiky mělo tu čest, tu příležitost, že jsme byli na letišti, v hotelu, na konferenci, kde Bill Hybels mluvil. A on nám tam položil takovou poměrně jednoduchou otázku. Já jsem se trochu děsil, jak budou mí čeští kolegové odpovídat. A musím říct, že se ty moje obavy trochu naplnily a že jsem se trochu styděl za některé ty odpovědi. Hned vysvětlím. Bill Hybels se nás totiž zeptal, proč je v České republice problém, aby uvěřili noví lidé v Boha. Proč se v České republice lidé k Bohu neobrací? Proč církev ve vaší zemi neroste? A teď začaly ty odpovědi. A tušil jsem, že jedna z prvních odpovědí bude, že v Čechách je tvrdá půda. Ale fakt asi nejvíc jsem se styděl za odpověď, že lidé v České republice nemají úctu k autoritám. Mně přišlo, že jako fňukáme na to, že aby lidé mohli poznat Boha, tak si nejprve musí vážit nás, pastorů, farářů, kazatelů, a dokud se to nestane, tak se nestane něco tady v té zemi. Potom byly další odpovědi, jako že lidé jsou zklamaní a tak dále a tak dále. Bill Hybels si to všechno s trpělivostí vyslechl a pak nám říká, víte, já tuhle otázku kladu na každém místě, kam přijedu. A zajímalo mě, jakou výmluvu mají český křesťani. Na co se vymlouvají český křesťani, proč se tady v České republice neobracejí lidi a proč tady církev neroste. A potom říkám, pokud nevidíte výsledky, tak daleko víc sdílejte svoji víru. Protože to nám přece jasně radí Bible. A pak nás navigoval do Matouše, do 13. kapitoly, do Matoušova evangelia, do Nového zákona, do 13. kapitoly, kde je podobenství o rozsévači. Budu tady číst z Matoušova evangelia, ze 13. kapitoly, od 3. verše dál. Matouš 13, 3 a dál. Hle, vyšel rozsévač, aby rozséval. A jak rozséval, padla některá zrna podél cesty, i přiletěli ptáci a sezobali je. Jiná padla na skalnatá místa, kde neměla mnoho země, a hned vzešla, protože neměla hlubokou zem. Když vyšlo slunce, spálilo je, a protože neměla kořen, uschla. Jiná padla do trní, a trní vzešlo a udusilo je. Jiná padla do dobré země a vydávala úrodu. Některá stonásobnou, jiná šedesátinásobnou, jiná třicetinásobnou. Kdo má uši k slyšení, ať poslouchá. Vždycky je nějaká tvrdá půda. Vždycky je nějaká tvrdá půda v České republice i v jiných zemích po celém světě. A jak říká to podobenství o rozsévači, vždycky taky bude a je nějaká půda, která je úrodná. A platí to o jiných zemích po celém světě a stejně tak to platí i v téhle nádherné zemi, kde žijeme my. I tady je nějaká úrodná půda.
Ale z té naší sedby ty semínka padnou jenom některý do úrodné země a jiný padnou do té neúrodné. A to podobenství o rozsévači jasně říká, že ten poměr je nemilosrdný. Že daleko víc padne do té neúrodné půdy. Ten poměr vychází 3:1, neúrodná k té úrodné. A tak Bill Hybels říkal, pokud nevidíte výsledky svojí evangelizace, dramaticky zvyšte počet zrn, která rozséváte. Protože to má logiku a je to tak jednoduchý. Logicky tak totiž vzroste počet zrn, která vydají úrodu, protože padnou do té úrodné půdy. Vemte si, já tady jsem zrnička nahradil takovou praženou kukuřicí. Vemte si, tady mám ta zrnička a vezmu dvě a rozeseju je. Jaká je šance, že někoho zasáhnou? No malá, ale když jich vezmu víc, tak je daleko větší šance, že některá z těch zrn padnou na úrodnou půdu a někoho zasáhnou. Tamhle už se nám někdo hlásí, tak po shromáždění se vám budeme věnovat. To podobenství o rozsévači říká o tomhle jednoduchém principu. Jestliže nevidíte výsledky svojí evangelizace, tak dramaticky zvyšte ten počet zrn, která rozséváte, aby se tak zvýšil ten počet zrn, která padnou na úrodnou půdu. Podobenství o rozsévači nás povzbuzuje, že i v Čechách je úrodná půda. Takže když někdo odpovídá, že je tady tvrdá půda, tak to není celá pravda, jestli je to vůbec pravda. Podobenství o rozsévači nás povzbuzuje, že i v Čechách je úrodná půda. A když chceme, aby co nejvíc těch semínek dopadlo do té úrodné půdy, tak nesmíme přestat rozsévat. Ale naopak, nesmíme to vzdát. Kdyby nějaký zemědělec, typický rozsévač, vzdál to rozsévání, protože si řekne, že je tvrdá půda, tak jeho rodina umře hlady. A pokud my to vzdáme a přestaneme rozsévat, tak umře církev. Podobenství o rozsévači ale taky ukazuje, že evangelizace, to, jakým způsobem mluvíme s lidma o Bohu, to, jakým způsobem sdílíme s lidma svoji víru, je proces. A že se lidi nacházejí v různých fázích tady toho procesu, stejně tak, jako ta půda je v různých fázích. A podobenství o rozsévači taky ukazuje, jak důležitou roli hraje porozumění ze strany posluchačů pro to, aby uvěřili v Boha, a nebo ne. Přečteme si totiž Ježíšovo vysvětlení toho podobenství o rozsévači. Budu číst zase z Matouše, ze 13. kapitoly budu pokračovat, ale až od 19. verše dál. Matouš, 13. kapitola, od 19. verše. Ke každému, kdo slyší slovo o království a nerozumí, přichází ten zlý a uchvacuje to, co bylo zaseto v jeho srdci, to je ten, který byl zaset podél cesty. Tady se na chviličku zastavím. Být srozumitelný při sdílení svojí víry. Když jste srozumitelný při sdílení toho, v koho věříte a v co věříte, tak to je velmi, velmi důležitá duchovní věc. Tady v tom místě, v tom 19. verši, který jsem přečel, totiž jasně vidíme, že být srozumitelný je mocná zbraň v rámci duchovního boje. Když jsme srozumitelní, tak bereme tomu zlému šance, aby přišel a kradl to, co je zase to. Tak jednoduchá věc.
vidíte ji tam? Když jsme srozumitelní, tak bereme ďáblu šance, aby uchvátil, aby ukradl to, co zaseváme. Ke každému, kdo slyší slovo o království a nerozumí, přichází ten zlý a uchvacuje to, co bylo zaseto v jeho srdci. To je ten, který byl zaset podél cesty. Zasetý na skalnatá místa, to je ten, kdo slovo slyší a hned je s radostí přijímá. Nemá však v sobě kořen, ale je nestálý. Když pak nastane soužení nebo pronásledování pro slovo, i hned odpadá. Zasetý do trní, to je ten, kdo slovo slyší, ale starost tohoto věku a svod bohatství slovo dusí a tak se stává neplodný. Zasetý na dobrou půdu, to je ten, kdo slovo slyší a rozumí mu. Ten pak nese úrodu, jeden 100násobnou, druhý 60násobnou a jiný 30násobnou. Někde ale to naše sdílení víry a té dobré zprávy o Bohu a o jeho království vůbec srozumitelný není. Pro lidi kolem nás je něco jako šifra mistra Leonarda. Podivní symboly, zakódovaný poselství. Tak někdy působí na lidi v našem okolí křesťanství, v našem podání. Jak teda říct dobrou zprávu tak, aby byla srozumitelná? Jak stručně a srozumitelně říct dobrou zprávu? Dal bych vám takový tahák. Je to asi půl roku, co jsme vytiskli v mozaice tady ten stručný, jednoduchý bulletin, někdo tomu říká brožura. Tam se návštěvníci našeho společenství můžou dočíst něco o nás, ale na poslední stránce je něco, co jsme nazvali kód 3.16, podle Janova evangelia 3. kapitoly 16. verše. Jan 3.16 a podle toho kód 3.16. A tady jsme se snažili stručně a srozumitelně napsat tu dobrou zprávu o našem Bohu, o tom, jaké je a jak na to my lidi můžeme reagovat. A to první je, že Bůh miluje. Srozumitelná víra říká, věřím tomu, že existuje Bůh, který miluje lidi. Miluje mě a miluje taky tebe. To je začátek té dobré zprávy. Takhle jednoduché. Jedna věta. Věřím, že existuje Bůh, který miluje lidi. Miluje tebe, miluje mě. A takhle Bůh něco dává. Pokud někdo někoho miluje, tak s ním chce mít vztah. Ale kvůli hříchu to mezi člověkem a Bohem přestalo fungovat. Hřích někomu může přijít jako archaický a náboženský slovo. Ale ve skutečnosti jde o věci, které jsme pokazili, tam, kde jsme selhali, věci, které jsme neudělali správně. A Bůh na tohle všechno má řešení. Bůh dal, poslal svého jediného syna, aby to vyřešil. Bůh říká, Kristus byl obětován, aby na sebe vzal hříchy mnohých. Bůh miluje, Bůh dává. My věříme. To je krok, který je na nás. To od nás vyžaduje nějakou reakci, to, co Bůh udělal. Jednak si přiznat to, že jsme ve svém životě ledacos pokazili, ale nejenom si to přiznat, ale taky toho litovat. A uvěřit tomu, že Bůh dal Ježíše Krista i kvůli mně. A že Ježíš Kristus zemřel i za moje hříchy. A když dáme Bohu ve svém životě prostor, tak můžeme začít znova. A to má nějaké následky, důsledky. To, že my věříme. Má za následek, že my žijeme. Můžeme žít skutečně naplněný život. Ale nejenom 70, 80 nebo 90 let,
nebo 101 tady na té planetě. Ale můžeme žít opravdu báječně dlouho. Jak říká jedna reklama, chuť, která trvá fantasticky dlouho. Ale když Bůh říká, že s ním můžeme žít báječně dlouho, tak to není žádný laciný reklamní slogan. Kdo to s Bohem zkusí, tak se s ním nesklame. Protože s Bohem se takovýhle život, který smrtí nekončí, dá žít. Takhle jednoduše, stručně a srozumitelně můžete říct tu dobrou zprávu. Bůh miluje, Bůh dává, my věříme a my žijeme. A na konci toho všeho můžete říct, všechno, co jsem teď říkal, shrnuje jeden Ježíšův citát, který najdeme taky v Bibli. No se, tohle se dá říct různýma způsobama. Můžete taky říct, a všechno, co jsem ti říkal, o tom taky praví Boží slovo, a já bych ti ho rád teď citoval, ale to není úplně srozumitelný, protože když řeknete nevěřícím lidem Boží slovo, tak vám asi nebudou úplně rozumět. Ale můžete říct, že jim chcete říct jeden Ježíšův citát, který je taky v Bibli. A to je právě Jan 3:16. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život větší. Kód 3:16, Jan 3:16, shrnují tu dobrou zprávu. A myslím si, že se nemusíme vůbec bát používat Bibli, když říkáme druhým lidem, čemu věříme, když říkáme druhým lidem dobrou zprávu o Ježíši. Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život větší. To podobenství o rozsévači ukazuje, že jsou různý druhy půdy, že jsou lidi různým způsobem připravení na to slyšet. A náš úkol je prosit Boha o rozpoznání, o takovou citlivost, jaký fázi té svojí duchovní cesty se lidi nacházejí. Že nejdřív zjistit, jaký fázi té svojí duchovní cesty jsou, a potom na základě toho, kde jsou na té svojí cestě, jim říct srozumitelně dobrou zprávu. Protože evangelizace je proces a lidi musí porozumět třem věcem. Každý jste na židli našli takovou kartičku, aby vám něco po tomhle kázání, po tomhle shromáždění zůstalo. Zase takový tahák. Určitě si můžete vzít tenhle biletin, ale potom máte ještě každý na svý židli kartičku, která vám pomůže si některé věci připomenout. Pomůže vám připomenout si, jak propojit ten Boží příběh s tím svým příběhem. Lidé totiž nejvíc nebo nejdřív ze všeho potřebují porozumět tomu, že existuje milující Bůh. Když mluvím o tom, že jsou ty různé fáze, tak úplně na začátku ty duchovní cesty jsou lidi, kteří nemají s Bohem žádnou pozitivní zkušenost. Uvažují o Bohu dokonce třeba negativně, protože tak byli vychovaní, nebo mají nějakou špatnou zkušenost s církví. A když přeskočíme to zvěstování dobrý zprávy, že existuje milující Bůh, který se zajímá o ně a který je miluje, tak můžeme skočit do té fáze, musíš dát Bohu svůj život, protože hřích je problém a tohle je problém a ty musíš Bohu dát, odevzdat svůj život. A když nebudou vědět, že tenhle Bůh, který existuje, je miluje, tak je úplně to samý, jako kdybyste po těch lidech chtěli, aby odevzdali život nějaký neznámý příšeře. To nejdůležitější pro tebe je, abys odevzdal život příšeře.
o kterých vůbec nic nevíš. Takhle na lidi působí zpráva, která měla být dobrá a který nemají s Bohem žádnou pozitivní zkušenost. Věřím, že existuje Bůh, který miluje lidi. Tak začíná dobrá zpráva, neboť tak Bůh miloval svět. Věřím, že miluje tebe i mě. Ten začátek té cesty a ten první krok na té cestě by se dal shrnout slovy, že lidi kolem nás potřebují poznat, že Bůh je dobrý a křesťani jsou fajn. Bůh je dobrý a křesťani jsou fajn. Pomáháme skrze každý to setkání, jestli tam mluvíme, nebo jsme prostě s nima, změnit tu jejich představu o Bohu. Aby mohli poznat, že křesťani nejsou pokrytci, ale že jsou to ryzí a laskaví lidi. A aby mohli poznat, že Bůh není příšera, ale že je miluje a že je dobrý. A propoj tady ten boží příběh o tom, že Bůh je dobrý, s tím svým příběhem. Řekni lidem, jak jsi ty poznal, jak jsi ty poznala, že tebe Bůh miluje. Nevyprávěj jim nějakou teorii. Řekni jim, jak to bylo s tebou. Jak jsi ty poznala, že tě Bůh miluje, jak jsi ty poznal, že tě Bůh miluje. A nenechávej to jenom v minulosti. Nenechávej lidi v představě, že když jsi před 15 lety uvěřil v Boha, tak to fakt tě Bůh miloval. Ale dneska, po těch 15 letech, možná taky věříš v příšeru. Vyprávěj lidem aktuální zkušenosti s Boží láskou. Jak se tě dneska dotýká Boží láska, jak dneska a na čem dneska vidíš, že tě Bůh miluje. A v této fázi budou mít lidi nejspíš spoustu otázek, protože opravdu mnoho z nich nevidí kolem sebe, když se rozhlídnou, že by Bůh byl milující. Že by Bůh miloval svět a dokonce, že by miloval je osobně. A tak přijde spousta otázek, utrpení a zlo ve světě. Proč existuje tolik náboženství, když mi tvrdíš, že je jediný pravý Bůh? Co pokrytectví a zlo v církvi? Kolik z vás, když jste někomu ze svých přátel říkali o milujícím Bohu, jste narazili na téma křižácký výpravy nebo inkvizice? Ha! Tohle lidi dělají ve jménu milujícího Boha? A tyhle otázky přijdou, protože souvisejí s tím, jestli ten Bůh, který ho jim představujete, je fakt miluje. Já to většinou řeším tak, že půjčuju lidem knihy. Za těch několik let, co Boha věřím, některé věci už vím a některé si pamatuju, ale mně osobně se nejvíc osvědčilo rozpůjčovávat knihovničku. A teď trošku mimo záznam. Musím říct, že nevěřící lidé vracejí knihy daleko poctivěji než křesťané. Takže je velká šance, že když váš kamarád, který Boha ještě nezná osobně, vám přijde tu knihu vrátit, takže si s ním můžete popovídat o tom, co četl. Chtěl bych vám doporučit dvě knížky, které jsou na vrcholu mého žebříčku knížek, který půjčuju. Ta první je Kauza víra. A řeší právě tady ty nejčastěji kladené otázky, včetně toho, jak je to s církví a s inkvizicí, jak je to s církví a s křižáckýma výpravama. A jestli je opravdu církev tak špatná a prohnilá, jak se spoustě lidem zdá. Tady v té knížce je spoustu otázek, ale co je na ní výborný, je tam spousta odpovědí a mimo jiný ukazuje, kde by třeba svět bez církve byl. Ožehavé otázky od Nickyho Gambla je další výborná knížka, která odpovídá na takových 7 často kladených otázek. Nevím, jaký máte zkušenosti vy, Nicky Gamble má tu zkušenost, že jedna ze 7 nejčastěji kladených otázek je na téma předmanželského sexu. Takže Nicky Gamble tuhle otázku zpracoval do té knížky. Ale je to fakt, když si na to vzpomenu, když jsem chodil 6 let s Karolínou a slavnostně jsem
oznamoval svýmu spolužákovi, tehdy ještě z medicíny, že se po 6 letech budeme brát, tak mi říkal, musíš, viď, už se to nedá vydržet. Protože věděl, že chceme spolu milovat až po svatbě a otázka předmanželského sexu mým nevěřícím spolužákům opravdu vrtala hlavou, jakým způsobem to máme zařízení. A pro lidi, co rádi čtou, je poměrně útlá knížka od Johna Eldridge, Velký příběh. Knížka, která se dotýká příběhu tady té země, a knížka, která se dotýká příběhu Boha a jeho syna Ježíše Krista a jak souvisí tenhle příběh s každým velkým příběhem, který se kdy na téhle zemi odehrál, ať už ve skutečnosti nebo ve fantazii. Protože všechny velkofilmy jsou inspirovaný velkým příběhem. Vždycky je potřeba, aby tam někdo někoho zachránil. A je to velký drama, a je to velký doják. Stejně tak velký příběh, kterýho může být součástí každý z nás. Lidé potřebují porozumět tomu, že existuje milující Bůh. A když budou mít otázky, tak na ně buďte připraveni. Třeba tím se vytasíte s nějakou knížkou, anebo že s tím svým přítelem, nebo s někým blízkým, nalistujete nějakou kapitolu. Nestyďte se za to, že něco nevíte. Lepší než plácat blbosti je říct nevím, ale jsou chytřejší lidi než já, proto já půjčuju knížky, protože si myslím, že jsou lidi chytřejší než já, kteří na něco přišli a chci tě doporučit, aby jsi si od něj třeba něco přečet a nechal se inspirovat. Lidé ve druhé fázi potřebují porozumět tomu, že je tady nějaký problém a jaký ten problém má řešení. Tím problémem je hřích. Bůh nás jako lidi miluje, ale v tom vztahu mezi člověkem a Bohem to kvůli hříchu nefunguje. Tady se, když říkám slovo hřích, zase, tak se na chviličku zastavím u jazyka, který jako křesťani používáme. A pustím vám k tomu takovou videoukázku, tak pozorně koukejte. Och sen det som ju står så tydligt i Bibeln om, att när Jesus kommer tillbaka, Romarbrevet säger, fridens Gud ska snart låta Satan bli krossad under era fötter. Det är 16 kapitlet 20 vers. Kolik jste tomu rozuměli? Ano, někteří se chytli u knihy Korinským. Tenhle pán, kterého jsme viděli na videu, se jmenuje Steven Sjöberg a je to švédský pastor, dneska už v důchodu. Ale když si jeho kázání pustíme v Čechách, tak je evidentní, že potřebujeme překlad. Protože i když může Steven mluvit o Ježíši a o Bohu sebevášnivěji, tak prostě mluví švédsky. A my mu jaksi v Čechách nerozumíme, protože nemluví česky. A když mluvíme z Čechy o Bohu, tak musíme používat češtinu, aby nám Češi rozuměli. To ale zároveň často znamená, že nemůžeme používat křesťanštinu. Potřebujeme se vyhejbat výrazům a frázím, kterým lidi kolem nás vůbec nemají šanci rozumět, možná i proto, že křesťani jim sami někdy úplně nerozumějí. Náš třídní učitel na gymnáziu nás naučil spoustu věcí a pamatuju si velmi výrazně jednu z nich. Co neumím jasně říci, není jasné ani mě samému. Tohle souvětí, tuhle poučku nikdy nezapomenu. Co neumím jasně říci, není jasné ani mě samému. Pozor na to, jaký výrazy používáme, když s lidma mluvíme, a taky pozor na to, když už citujeme Bibli, tak jaký citujeme překlad. Kraličtina je nádherný jazyk. Ale upřímně, v 21. století mu nerozumí skoro nikdo z křesťanů. A v naší zemi bychom našli možná jen pár desítek lidí, kteří se za křesťany nepovažují a rozuměj, opravdu rozuměj
kraličtině. Kraličtina, navíc takovou perličku zmíním, může být někdy dost zavádějící. Zkuste si představit, jak by váš kolega z práce asi pochopil 4. knihu Mojžíšovu, 16. kapitolu, 35. verš, když mu ji budete citovat v kraličtině. Ve 4. Mojžíšově 16.35 je napsáno. Vyšel také oheň od Hospodina a spálil těch 250 mužů, kteří škadili. Nevím, jak by si to váš kolega z práce vysvětlil. Možná by si to spojil s kadidlem, protože o to v tom příběhu jde, ale možná by se ten den bál v práci jít na toaletu, protože by si nebyl jistý tím, že mu představujete Boha, který ho opravdu miluje, protože je to Bůh, který opomíjí základní lidské potřeby na základě tohohle verše. To je jenom ukázka toho, že když chceme říkat srozumitelně dobrou zprávu lidem, tak potřebujeme používat jazyk, kterýmu ty lidi rozumí. Jsou ale výrazy, kterým se těžko vyhneme, a dokonce výrazy, kterým si myslím, že bychom se vyhýbat vůbec neměli. A jedním z nich je právě hřích. Ale protože spoustě lidem to opravdu dneska přijde jako hodně zastaralý nebo náboženský slovo, tak takovýhle výrazy budeme muset nějakým způsobem dovysvětlit nebo je na něčem ilustrovat. Hřích můžeme vysvětlit jako něco, co jsme pokazili, něco, kde jsme selhali, věci, které jsme neudělali správně, jak už jsem říkal. Ale možná taky můžeme zkusit spojit hřích se sobectvím a sebestředností. Pokud se někoho zeptáte, myslíte si, jako náš pastor, že rozvodovost v naší zemi souvisí s hříchem manželů v České republice, tak na vás lidi budou asi koukat divně. Ale pokud se jich zeptáte, myslíte si, že je u nás tolik rozvodů, protože lidi jsou v manželství sobecký, tak vám asi lidi nejspíš dají za pravdu. Hřích a sobectví mají k sobě velmi, velmi blízko. Hřích a sebestřednost mají k sobě velmi blízko. Pod sobectvím si lidi umějí něco představit. A když se jich pak zeptáte, jestli si myslí, že sobectví je problém v jejich životě, tak spousta lidí je natolik upřímných, že řeknou, že si myslí, že jo. A když se rozhlídnou po světě kolem sebe, tak zjistí, že sobectví je problém, který se jich citelně dotýká. Že se jich týká sobectví druhých lidí, že někdy kazej život druhým lidem svým vlastním sobectvím, svým vlastním hříchem. Můžete v této souvislosti začít u Adama. U Adama a u Evy. To je příběh, který zná každý ateista. Eva, která utrhla ovoce ze stromu poznání dobrého a zlého. Sobectví. Lidi si sami chtějí určovat, co je pro ně dobrý a zlý, nezávisle na druhých lidech a nezávisle na Bohu. Sobectví nám může dopomoct, dovysvětlit ten pojem hříchu, a jak nám kazí život a vztahy, včetně našeho vztahu s Bohem. A zase zkuste propojit tu boží zprávu, ten boží příběh s tím svým příběhem. Řekněte upřímně lidem, kterým říkáte tu dobrou zprávu, jak a kdy jste si uvědomili, že ve vašem životě je něco špatně. A co jste s tím dělali? A co s tím děláte dneska? Protože se nás to přece pořád týká. Zase neodsouvejte to jenom do minulosti. Řekněte lidem, jak problém svého sobectví a svého hříchu řešíte dneska. Jsem někdy sám ze sebe zoufalý. Naše děti jsou teď nemocný a našemu Davídkovi bylo včera fakt hodně špatně, ale na zvracení si vybral úplně strašně špatné místo. Jsem před 14 dny koupil domů nový vysavač. Davídek si včera na ten vysavač stoupnul a zvracel. A zvracel a zvracel.
A víte, proč to vyprávím? Protože mě v tu chvíli vůbec nebylo líto toho čtyřletého kluka, který se tam třás a bylo mu evidentně blbě. Já jsem přemýšlel, že to budu muset uklízet. Já jsem přemýšlel, jak dlouho mi bude trvat, než vydělám na nový vysavač, protože Davídek nás vracel do motoru. Úplně, to nepřejde vidět. Jenže to, co bylo na podlaze, já jsem v tu chvíli měl v srdci úplně tu samou věc. Já jsem v tu chvíli měl i tady. Tohle dělá hřích, tohle dělá sobectví. A to řešení je pořád stejné. Bože, odpust mi, Bože, pomoz mi. Bože, odpust mi a pomoz mi to dělat jinak. Pomoz mi přemýšlet jinak, pomoz mi žít jinak. A to se nemění. A tohle můžeme udělat, protože Bůh dal svého jednorozeného syna, aby na sebe vzal naše hříchy. Aby se obětoval za naše hříchy. A jak to funguje v praxi, pomůže ukázat jednoduchá ilustrace. Některý z vás si na ní možná vzpomenou. Kniha mého života a kniha Ježíšova života. Na tuhle ilustraci vám stačí 3 A4. Když se podíváte do knihy mého života, můžete tam napsat ty věci, které děláte blbě, ty hříchy. A ve výsledku v knize vašeho života, v knize našich životů jsou prostě takovýhle špíny. U někoho míň, u někoho víc. Ale prostě tohle je v knize našeho života. Když se podíváte do knihy Ježíšova života, tak to je prostě čistionký, tam prostě žádný hřích, žádná špatnost, žádná špína není. A když se v Bibli mluví o tom, že Ježíš Kristus vzal na sebe náš hřích, tak se stalo to, že Ježíš řekl, dej mi obsah knihy svýho života, já ti dám obsah knihy svýho života, vyměníme si to. A funguje to tak, že když Bůh otevírá knihu našeho života, tak tam nachází tohle. Protože Ježíš do té knihy svýho života vzal tohle. Ta ilustrace s knihou života má pokračování, protože tady dobrá zpráva nekončí. Lidi potřebují ještě porozumět tomu, jaký důsledky a jaký výhody nebo jaký přínosy má přijetí dobrý zprávy pro jejich život. K téhle výměně toho obsahu těch knih života nemůže dojít, když člověk nelituje svých hříchů. A nemůže k tomu ani dojít, když si člověk drží tu knihu svýho života. Ale potřebuje ten svůj život odevzdat do Božích rukou. A to je zase něco, co je strašně abstraktní. Prakticky se to projeví tak, že se rozhoduju, že už ne já, ale Bůh bude rozhodovat o tom, co je pro mě dobrý a co je pro mě špatný. Že se vědomně rozhodnu, že Bůh je autoritou mýho života. Že ta kniha mýho života bude u něj, v jeho rukou. A to je nedílná součást té dobré zprávy. A když to lidem neřekneme, tak zasíváme do trní, jak jsme četli v tom podobenství o rozsévači, protože to trní udusí tu dobrou zprávu, kterou lidem řekneme. Ono není zas tak těžký lidi dovíst k nějaký modlitbě, kdy řeknou, Bože, jo, stojím o všechny ty výhody, které mi nabízíš. To už se nám párkrát stalo. Ale lidi potřebují znát i důsledky, že jejich život už nebude patřit jim. A dobrá zpráva vrcholí těma výhodama nebo přínosama, který to má. Propojte ten Boží příběh s tím svým. Jak víra v Ježíše Krista změnila váš život? Co dobrýho se ve vašem životě stalo? A proč už se lidi nemusí bát smrti, když věří v Ježíše Krista?
protože smrtí život nekončí. A že po smrti je čeká něco tak krásného, že když dají dohromady všechny krásné věci, které kdy v životě zažili, tak to není ani zrnko ochutnávky toho, co je čeká. V tom životě po životě. V tom životě po smrti. Tak jsme ve finále. Promítněte si teď prosím v hlavě svoje blízký a svoje přátele. Kde jsou na té cestě víry? Co zrovna teď potřebují slyšet? Potřebují teď jenom slyšet o tom, že Bůh miluje, protože na nic víc nejsou připravení. A nebo už můžete jít s nima dál. Můžete jim říct, ve tvém životě je nějaký problém, ten problém se jmenuje hřích a Bůh dal nějaké řešení tady toho problému. A nebo už jsou skoro před cílovou páskou toho uvěřit v Ježíše Krista. A jsou připraveni mít důsledky a užívat si všechny ty přínosy, které sebou dobrá zpráva nese. Potřebujeme být srozumitelní. Bůh to někdy udělá tak, že když s lidma mluvíme nesrozumitelně a říkáme úplný hlouposti, že lidi v něj stejně uvěří. To je super. Ale ty lidi uvěří navzdory našemu svědectví. Myslím si, že daleko víc super je, když lidi uvěří díky našemu svědectví. To je potom bomba vidět, že někdo slyší a rozumí. To zrno padá na úrodnou půdu a on potom nese úrodu. 30násobnou, 60násobnou nebo 100násobnou. Ne navzdory tomu, co říkáš, ale protože tvoje víra je srozumitelná, tak díky tomu, co mu říkáš. We'll be right back.
Zatímco si jeden člověk přečte Bibli, stovka jich bude číst tvůj život, řekl D.L. Moody. Jak žít přitažlivou vírou tam, kde trávíme nejvíc času? Doma v rodině nebo v práci? To nám prozradí náš speciální host, který dorazí až ze Slovenska. Ku podivu také z Mozaiky. Z křesťanského centra Mozaika zavítá do Královéhradecké Mozaiky 3. březnovou neděli Mirotot. Nezapomeňte, výjimečně začínáme už v 15 hodin.